Tak, za mě všecko, děkuji. Moc děkujeme. Máme krásných 8 minut na debatu. Trošičku jste přetáhl. Ale bylo to tak zajímavé, že jsem si nedovolila vás zastavit. Pojďte se do toho pustit. Pojďme využít ten zbývající čas, který máme na otázky, komentáře, zkušenosti z vašeho života. Prosím. Mikrofon běží za vámi. Já bych měl dotaz na pana Hábla, jestli máte přístup aspoň do veřejnoprávních médií, prostě to, co jste tady říkal, by mělo být ve formě třeba seriálu v plném znění, prostě aspoň v tom rádiu. V médiích se to objevuje poměrně často, už od té doby, co jsme spustili mapu exekucí, tak to téma se otevřelo, takže ten seriál třeba v Hospodářských novinách tomu hodně pomohl teďkonc. V České televizi to taky běželo, bohužel jsme omezeni tím, že vždycky je to v rámci nějaké reportáže, kde na to není příliš času to celé podrobněji vysvětlit. Proběhlo už několik, bylo i několik k tomu debat veřejných v rámci České televize, v rámci Primy nebo i televize Seznam. Je potřeba trošičku víc, no. Je potřeba trošku víc na to tlačit, protože samozřejmě se to vždycky přikryje tou finanční gramotností, tou zodpovědností těch lidí a málo se kouká na ty pravé příčiny. Takže to je jeden z důvodů, proč jsem se do toho před několika lety pustil. Vy jste tady docela působivý seznam toho, komu všemu to vlastně vadí, ten stav. A docela opatrně jste našlapoval kolem toho, komu to vyhovuje. Je to skutečně z vašeho pohledu tak, že těch lidí nebo těch lidí a institucí, který za to kopou, je tak strašně málo. Já si nedokážu představit, jaký musí vyvinout tlak proti těm všem, které jste vyjmenoval, aby ten stav byl stále takový. Ale to spíš o tom, že ty organizace za to tolik nekopou, řady práce za to nekopou, zaměstnavatelé za to kopou velmi málo, mají velmi omezenou možnost nebo nejsou do toho tolik zapojení. Kupou za to hlavně věřitelé, velcí věřitelé, a to je ta obrovská síla. Velké exekutorské úřady a velcí věřitelé, zejména Česká bankovní asociace, v tom má velký zájem, například v té právě místní příslušnosti soudních exekutorů, protože samozřejmě nevyhovuje to, že by museli komunikovat se všemi exekutory, že by oni každý má rád vybraného svého jednoho, dva, tři, s kterým komunikuje, a nechtějí to samozřejmě měnit. To, že když se s někým soudí, tak taky musí komunikovat s x soudy, protože to je vždycky podle místně příslušného soudu, vždycky podle toho, kde ten člověk bydlí. To je úplně stejný princip. Taky musí komunikovat s různými soudy a taky se s tím musí popasovat. V té exekuci to zatím zavedeno není, oni se samozřejmě brání tomu, aby to zavedeno bylo, protože jim vyhovuje tak, jak to je. Mít pouze jednoho, dva své exekutory, většinou ty, který jim jdou na ruku a které i můžou ovládat, protože ten exekuční trh je dneska nastaven konkurenčně. Samozřejmě konkurenční prostředí často vede k vyšším výsledkům, k vyšší efektivitě, ale tady vede spíše k větším excesům a k překračování zákona, protože exekutoři, kteří překračují ten zákon, tak získávají konkurenční výhodu, protože pak mají větší vymahatelnost, když víc tlačí na ty lidi a jdou za hranu zákona, tak získávají konkurenční výhodu v tom, že jejich vymahatelnost a úspěšnost je vyšší. Vyšší úspěšnost znamená více zakázek a více zakázek znamená zase posilování toho daného exekutora. To znamená, ti slušní z toho trhu odpadají a zůstávají ti, kteří překračují právě ten zákon a kteří posilují, a tím, jak posilují, tak posilují i jejich samozřejmě lobbystické aktivity a uplácení politiků a dalších zákonodárců nebo řekněme decision makerů. Můžete ještě není někde jiná otázka? Ano, můžete. Proč je teda tak malá podpora třeba v parlamentě, které strany vůbec jako třeba na to tlačí, jako na ty kroky, které jste tam nastínil? Tam je podpora jako dlouhodobě minimální, řekl bych. Tam je podpora minimální, teďkonc vlastně i spousta politiků říká, já s váma souhlasím, souhlasím s vámi, podporuji vás, ale nepodepíšu to, nebo nepřihlásím se k tomu veřejně, protože samozřejmě buď filozofie té dané politické strany to nepřipouští, anebo jsou samozřejmě, jak to říct slušně,
Zaháčkovaní. Zaháčkovaní. Pasou si je zkrátka ti svý lobbysti. Jo. Samozřejmě jako známe, tam jsou velké aktivity lobbystů právě v parlamentu, ale jim to vysvětlují z toho svého pohledu a samozřejmě udržují ten status quo. A proti nim nějaká nezisková organizace nebo nějaké neziskovky je strašně malá síla. Takže je to velmi, velmi obtížné. Jinak ta podpora samozřejmě teď z toho například té místní příslušnosti, s tím vyšli Piráti, kteří to podporují. Myslím si, že částečně podporují starostové, bohužel to podporují, říkám bohužel, protože to může zase být takovou medvědí službou, podporuje to SPD, podporují to komunisti, podporuje to ČSSD, samozřejmě pravicové strany jsou bohužel proti oficiálně, i když interně zase přiznávají, že by to samozřejmě té situaci pomohlo, tak už nejsou tak radikálně proti, ale samozřejmě jsou částečně proti minimálně jako oficiálně v parlamentu. No ano, je velmi výrazně taky proti, protože to tam má své zájmy a Faltýnek samozřejmě má ty svoje kontakty právě na ty největší exekutorské úřady, takže tam ten odpor je výrazný. Jo, tam jakoby se hledá, když se podíváte na prohlášení ministra spravedlnosti současného i minulého, Robert Pelikán, jako bývalý minister spravedlnosti, dělal velké množství pozitivních kroků, které pomáhaly té situaci a udělal velký kus práce, tak zrovna v této oblasti právě byl proti teritorialitě. Já si myslím, že právě proto, že to bylo nařízeno ze zhora, tak hledal způsoby, jak tu teritorialitu obejít. Teď on právě se připravuje, nebo ministerstvo spravedlnosti připravuje zákon, který má zajistit princip jeden dlužník, jeden exekutor, ale ten zajistí pouze to, že nové exekuce se budou vlastně přidělovat exekutorovi, který zahájil první exekuční řízení. To znamená, povede to k tomu, že ty exekutorské úřady, které jsou největší, mají největší podíl na trhu a jsou tady nejdýl, tak samozřejmě budou dostávat i nové zakázky automaticky, protože každý nový případ, u novýho případu se podíváte, kdo, když ten člověk takhle, se v tom trošku plácám, když člověk bude mít 10 exekucí, bude chtít zahájit 11, tak se podíváte, kdo zahájil tu první a k tomu se sloučí ta exekuce. Ve velkém množství případů právě to jsou ty největší velkoúřady, které za tohle tu právě, za ten princip hodně lobují, protože by znamenal pro ně vlastně bezpratný příjem nových zakázek do budoucna, protože by se jim automaticky přidělovaly nové zakázky. Oni by vlastně nemuseli už jako soutěžit o nové případy. Sami přiznávají i někteří tyhle ty větší úřady, že už je taky nebaví chodit s těma igelitkama za věřitelama a domlouvat si s nima různé podmínky. Tak i jim by se ulevilo, dostali by vlastně zakázky nové. Způsobilo to, by to to, že noví exekutoři, kteří by přišli na ten trh, tak by vlastně měli smůlu, protože by se jim nepřidělili žádné, protože by neměli žádné staré exekuce, takže by to úplně eliminovalo nové případy. Jak jsem říkal, že 95% nových exekucí je zahajováno na lidi, kteří už nějakou mají, tak by vlastně soutěžili o těch 5%, což je naprosto nesmyslný, takže to je návrh, který musíme odmítnout. Ještě jeden takový případ právě toho propojení exekutorů a věřitelů. To konkurenční prostředí vede k tomu, že s nimi uzavírají věřitelé s exekutory velmi, velmi zajímavé dohody, abych to tak řekl, proto to chtějí zachovat, které jim garantují velké výhody. To znamená, třeba nemusí platit zálohu. Například, když byste vy chtěl zahájit exekuci na někoho jako soukromá osoba, tak po vás exekutor bude chtít určitě zálohu, několik tisíc. Když ta exekuce bude marná, to znamená, že on nic nevymůže, tak bude chtít od vás uhradit ty náklady, vyúčtuje vám třeba 5, 6, 7 tisíc. Tohle to samozřejmě velkým věřitelům nedělá institucionálně, takže těm velkým bankám, pojišťovnám samozřejmě tohle to nedělá, takže oni jednak neplatí zálohy a jednak ani nemusí platit ty náklady té marné exekuce. Takže ten exekutor vlastně si sám ubírá ze zisku tím, že vlastně tyhle ty marné exekuce vlastně hradí sám ze svého. Tohle to všechno by samozřejmě odpadlo, protože kdyby bylo to přidělování automatické tím soudem, tak by ti exekutoři nemuseli nadbíhat a získali by ty peníze právě od všech stejně. Vyrovnalo by se i vlastně to postavení malých věřitelů versus velcí věřitele. Jeden takový případ je, že taková jedna dohoda, která byla mezi exekutorem a věřitelem, stanovovala, že v případě, že exekuce bude zastavena kvůli neplatnému rozhodčímu nálezu, tak ten exekutor nebude potom věřiteli chtít žádné peníze vrátit, ty, co už byly zaplaceny. Že to zkrátka bude muset zaplatit ten exekutor. To samozřejmě vede k tomu, že dneska, když soud zastaví exekuci zpětně, na které byly zaplacené peníze, které by měly být vráceny tomu dlužníkovi, no tak ten exekutor vlastně je v první instanci, on má pravomoci soudu první instance, takže on primárně rozhoduje o tom, jestli to zastaví nebo ne.
A teď stojí před tím, že když tu exekuci zastaví, no tak bude muset zaplatit ze svého tomu člověku ty peníze, které už on zaplatil. A když ji nezastaví, no tak nic platit nemusí. Že? Takže on, který má fungovat jako soud první instance, má být nezávislý a nestranný, tak je vlastně osobně angažován v tom sporu, protože když ten spor rozhodne nějak, tak sám vlastně sebe poškodí. Což je něco, co je zase naprosto, naprosto absurdní a co u nás naprosto běžně funguje. A to, jsou, to je jeden případ právě těch dohod mezi exekutory a věřiteli. Dovolte mi ještě položit vám poslední otázku nakonec, která to celé vrací na, na ten úplný začátek. Vy jste mluvil o pospolitosti v českých školách, nebo o tom, jak ta nepospolitost těch méně nadaných nebo sociálně slabších dětí a těch nadanějších a sociálně silnějších vlastně nám vůbec nepomáhá. A já si vzpomínám na takový mýtus z 90. let, když jsme přijížděli turisté z Ameriky, tak jsme jim všichni říkali, jak je to tady skvělé, proto to skvělé z toho komunismu, co nám zbylo, je, že spolu všichni chodíme do školy a všichni se kamarádíme a nejsme rozděleni, což je viditelně už dávno není pravda. A naopak si vzpomínám na příklad z Norska, kde když vaše dítě chce pozvat někoho ze třídy na oslavu, tak musí pozvat tu třídu celou, považuje se to za absolutní jako pravidlo. A debatovali jsme nedávno o tom, jestli by to tady v České republice bylo možné donutit lidi znovu k nějaké pospolitosti. Jak si představujete ty nástroje, které by to vrátily zpátky do nějakého zdravého stavu, kde by zase tedy děti ze slabších a silnějších sociálních kruhů byly společně? No tak podle mě za A se musí investovat ve všech oblastech do snížení nerovnosti mezi těmi regiony, což je jednak přístupnější možnosti odlužení a všechny ty věci, o kterých mluvil Radek, který budou mít samozřejmě výrazně pozitivnější dopad, nebo nadproporční dopad do těch chudých regionů. Druhá prostě opatření typu snížení odvodů a daní zdanění levné práce, který by pomohl vyrovnat nerovnosti mezi regionama. Třetí příklad je to, že my se chystáme zvyšovat daně, nebo vláda se chystá zvyšovat platy učitelů. Údajně to mají stovky miliard do roku 2022 a jako chybí úplně plán, jak to zvyšovat a jak to investovat a mělo by to být investovaný tak, aby se taky vyrovnal ten největší problém českého školství, což jsou tyhle ty rozdíly a aby se zmenšily rozdíly mezi druhým stupněm základních škol, který už neměl takový motivaci ty děti hlásit na ty výběrové školy. Takže tohle to jsou nějaké opatření v rámci jako ekonomické politiky státu, která tu kohezi může zvyšovat. Já nejsem příznivce toho, aby ten stát se choval jako hodnotově paternalisticky a říkal lidem, že se musí zdržovat a podobně, ale rozhodně by měl investovat do vyrovnávání těch šancí, což jsou tyhle věci, které se týkají regionů a zkvalitnění druhého stupně základní školy, aby se nerozdělovaly ty vzdělanostní dráhy. Proč jako zakázat dneska víceletý gameplay, to by bylo politická sebevražda naprostá, vůbec o tom promluvit, podle mě. Takže cesta je přes kvalitnění toho druhého stupně. A tam investovat prostředky a investovat tam prostředky do těch nejchudších regionů. Protože nasypat tam 400 miliard, to taky může vést k tomu, že ty rozdíly budou ještě větší než předtím, jo, třeba klidně. Tak to jsou takový jako dílčí věci a vůbec myslím si, že ta politika se na ty regionální problémy moc nezaměřuje a že ty politici jakože využívají toho, že v těch regionech je relativně nízká účast a že se spíš snaží mobilizovat kulturně v těch regionech a že ty strany celostátní, které jsou nějak relativně racionální, by se měly zaměřovat na problémy, o kterých tomu Radek nebo i já trošku směřovat k vyrovnání rozdílu mezi těmi regionama a nějakému zvyšování šancí. Patří do toho určitě i zkvalitnění učňovského školství, no, místo jeho rozšiřování. Radku, máte na to nějaký svůj tajný recept? Nemám. Tam jsou, jako z mého pohledu,
tam je, už to zmínil Dan, ty víceleté gymnázia, že opravdu jako v pátý třídě se potkají vlastně ty skupiny naposledy a pak vlastně ti bohatí se to rozjedou, ty dráhy a pak ty děti z těch premiánských rodin vlastně už nikdy se nepotkají vlastně s normálními obyčejnými lidmi, nepoznají vlastně jejich problémy, pak už jenom soutěží o to, kdo má lepší výsledky, kdo má lepší materiální věci a podobně a úplně vlastně ztrácí vlastně kontakt s tou realitou toho zbytku republiky. To znamená, nemám na to recept, trošku se obávám toho, teďkon taky řeším, jak s dětmi, protože jako dát je na nějakou lepší školu znamená, že vlastně je člověk ochudí o tu zkušenost s těmi právě sociálně slabšími. Je tady spousta výběrových školek, kde už vlastně i v rámci těch školek se to často separuje, že právě ti nejbohatší už v rámci školek, už máme různé Montessori školky a tak dále, které jsou neuvěřitelně drahé a kde už tady se to vlastně separuje a tady ta elita už vlastně ztrácí kontakt úplně v tom nejranějším věku, což je podle mého taky strašně špatně. Protože tady se podle mě i formuje ta osobnost toho dítěte už tom na tom vlastně nejranějším věku a je to obrovská škoda, nemám na to názor, nevím, jakým způsobem to řešit, jakým způsobem více angažovat nebo více propojit tyhle ty skupiny, aby nestráceli kontakt jedna s druhou, protože vzájemně se obě dvě skupiny potřebují, jedna potřebuje druhou stejně jako opačně. V tom vzdělávání zajímavá věc je, že i při kontrole socioekonomického původu těch dětí hraje roli v té PISE, která se míří v 15 letech, to jest to dítě mělo absolvovaný aspoň 2 roky předškolního vzdělávání. Hraje to roli v těch našich datech z toho roku 2011 v té sociálně ohrožené části populace, dejme tomu. Takže programy, jako jsou třeba obědy zdarma pro tyhle děti, nebo nějaký hrazení nákladů spojeného i se státní školkou. To je program, který funguje na Slovensku, ve Skandinávii, ve Velké Británii. A u nás třeba funguje tak, že se do toho musí přihlásit kraj a potom do programu MPSV, potom se do toho musí přihlásit i školky. Takže jakoby jsou tam tolik bariér, který vedou k tomu, že se to do toho hlásí takový minimum školek, jo, nebo malá část školek, že ten program je úplně neefektivní. Jo. Přitom nebyl by to nějaký obrovský náklad navíc zavíst prostě plošně obědy zdarma pro nějakou skupinu, nevím, třetinu nejchudších, jakoby, nebo něco v tom smyslu. Kraj, který se do toho nepřihlásil, je Ústecký kraj, jo, který by to potřeboval nejvíc třeba. Moravskoslezský se do toho přihlásil a v tom Moravskoslezském kraji se některý, nebo problémy daří řešit, protože v některých obcích je tam politika sociálního bydlení, třeba přihlásil se o tohoto programu, takže jako tam se třeba částečně pohybuje k lepšímu, v některých částech, v Ústeckém ne, protože to je politiku a pomáhání Romů. Tak tohle to, že máme hodně často špatně kooperující tu centrální politiku a krajskou obecní, je taky problém v Česku. Jo. Další problém je to bydlení, kterého jsme se nedotkli. Jeden z problémů těchto předlužení exekucí je ztráta bydlení a my jsme dělali takový velký výzkum, který, když se ho oříznete na chudý rodiny s dětma, kterých tam bylo asi 2000 chudších rodin s dětma, asi 1000 jich mělo do 24 životního minima, což už je docela velká chudoba, tak mezi těma rodinama, ty děti z těch rodin, které měly nestabilní a nebytový a nekvalitní bydlení, dosahovaly ve škole výrazně horších výsledků, než ty, které měly stabilní bydlení. Takže i v té chudé populaci závisí na kvalitě bydlení. A ten rozdíl se uchoval, i když jsme kontrolovali vzdělání rodičů, jestli byla ta rodina rozvedená, takže takový ty další stresory, který působí na tu školní výsledky. Takže do bydlení hraje roli. A souvisí s těma exekucema do jistý míry, ty ztráty bydlení. Takže taky potřebujeme nějakou politiku prostě dostupného bydlení. A to je další příklad, kde nespolupracují ty obce se státem, protože stát vyplácí 13 miliard na doplacích a příspěvcích za bydlení. A ty obce, samozřejmě, že to je státní rozpočtu, nemají motivaci to řešit, protože pro ně to bydlení představuje investici. A když ta alternativní řešení jako nejde přes jejich rozpočty, tak nemají motivaci to moc řešit. Jo. Takže podle mě taky je potřeba něco ve smyslu dát těm obcím prostě 13 miliard a nechat je, ať to buď to platí, anebo ať si postaví obecní byty. Jo. A to by mělo výrazně větší motivaci investovat pár milionů do opravy obecních bytů a neposílat to prostě na předražení ubytovny. Takže v některých oblastech by to chtělo
jako bydlení, tak jako a v těch obědech zdarma ve školkách trošku zvýšit kooperaci ty státní a regionální obecní politiky. No. Tak vypadá to, že jsme trochu zemí špatných řešení, což pokusme se z téhle konference dnes neodejít úplně v depresi. Moc vám, pánové, oběma děkuju. Přeju moc energie a do další práce. Vám děkuji za pozornost a těším se na další takovéto konferenci na viděnou. Děkujeme.